Novostavba výrobní haly Bol v Plzni na Borských polích je zaměřena na výrobu nápojových plechovek z recyklovaného hliníku. Její nosnou konstrukci vytváří železobetonový prefabrikovaný skelet, opláštěný lehkými sendvičovými panely. V hale je osazena výrobní technologie, včetně úpravny vody a předčištění odpadních vod z výroby. Projekt haly byl nominován na cenu České komory autorizovaných inženýrů a techniků činných ve výstavbě Plzeňského kraje 2022 za řešení fasády a za ekologické využití odpadní vody. Porotu zaujalo nejen použití účelového technického konstrukčního řešení haly doplněného vnější příhradovou konstrukcí, ale i technické a technologické řešení stavby s možností rozšíření prostor pro průmysl 4.0 v podobě plánovaného vývojového a výukového centra.